Takže za prvé bych chtěl říct, zachovejte Avoid galerii Floating. A nyní vám přečtu báseň, která se jmenuje Buď zdrav. Nepřečtu ji celou, protože je strašně dlouhá. A je ze sbírky textové zprávy. A čtu. Vesmír je plný kamenů, které neznáte, přesto si z nich stavíte příbytky v naději, že s vámi jednoho dne vzlétne. Pravila hospodyně a pokračovala. Alkoholu a kávy se vystříhej. Pij před každým jídlem vodu s jablečným octem a každé ráno před snídaní dva hrnky vlažné vody s citrónem. Předtím si zacvič 5 Tibetanů a přidej i 6. Když se nikdo nedívá, stoupni si na hlavu a vyvaruj se všelikých uhlohydrátů, vys ketogenický byl a eugenický. Každé sousto žvíkej 10 minut. Nezapomeň, že tvůj předek byl lovec a sběrač. Nech zvířata žít. Trénuj svůj svěrač. Inkontinence nečeká. Běhej, plav, jezdí na šlapacím kole a zadržuj výstřik. Asi li žena, ale to ty nejsi. Dbej na to, bys zadržela výkřik. Jen tak dosáhneš dokonalého zdraví a tím i štěstí a dožiješ se let. V tomto údolí stínu se proti sobě valí slzy smíchu červené a slzy žalu žluté. Plač často nad srandovností valem chátrajících lidských dvorů a tragičností jejich psíků hořekuj. Nad Finneganem nemožným, jeho bratrem Odysseem nepochopitelným. A pouštěj si k tomu Einsteina na pobřeží. Slzy jsou zdravé, věz. A co je zdravé, jes. To tě posiluje. Co tě posiluje, posiluje tvé rodiče a děti jejich dětí a celý lidský rod. Včely podali lidstvo do chodidel dříve než dobytek probiotika z medu, ti proto udělají lépe než jogurt. Jak pravdivé jerčení, si vosa, nepřinášíš med a v zadečku máš jed. Buď fit a zelená je tráva, tu nekuř. Kde by hráli Inter s Juventusem, kdyby jim tobě podobní vykouřili trávu pod nohama? Na škváře bývají odřeněny fatálně. Semínkům zapečeným v celozrnných bábovkách přislazených mateří kašičkou se však nebrání. Zázraky se dějí, uvidíš. To tvoje revma, ty tvé křečové žíly, ty věčné exémy a plísně, to vše vezme za své. Jediném olíznutí antibiotickým psím jazykem, jako mávnutím kopřivy dvou domé v prvních jarních dnech z Daškubane. Nezapomeň posilovat paměť jinanem dvoulaločným. Tak často se na něj zapomíná a zapomíň se pak rozprostře nad celým tvým světem, nad veškerou tvou minulostí, v níž se takrát přehrabuješ a na níž tolik lpíš. Nezapomeň proto na dvojlaločnán jinonický. Pták v letu neobroste mechem. Buď všemi pupálkovými mastmi mazaný a povede se ti dobře na zemi. Masíruj si klouby konopnou mastí s přídavkem morských řas, ať můžeš jednou vstoupit do galerie vyvolených, kteří okusili mezihvězdný prostor. Budeš-li se pravidelně potírat měsíčkovou mastí a kapat si poránu tea tree oil do nozder, staneš i ty jednoho dne na měsíci. A co na to neznámý astronaut? NASA. Jo, NASA. Pomysli na svůj úkol posunout lidstvo dál od těchto nedokonalých těl, jen tu a tam vylepšených platinovým kloubem, nerez šroubem, siliklonovaným ňadrem či zlatým zubem. K tělům předpověděným v posvátných epizodách Star Wars a doktorské práci Egona Bondy. Nikdy neříkej, neodolal jsem, když si dáš grilované vepřové koleno, 3 plzně, 5 rakviček se šláčkou a 2 panáky vodky. Lžeš si do kapsy, ale hospodyni, neoklameš. Jsme neopravitelné stroje. Drž si jestu před obědem i po něm, sic je sežerou nenasytné mastné kyseliny. Až budeš celý z platiny a ze zlata, až tebou budou v daleké budoucnosti procházet mikrovodiče, až budeš myslet výhradně v dvojkové soustavě, tvá váha bude konstantní. Avšak prozatím se vaš. Koho chleba z čia semínky jíš, toho píseň zpívej. Nehleď s opovržením na její zubní protézu. Ona si tvé zbytnělé prostaty také nevšímá. Nebyl jsi vždycky tak mlád, po několik vrásek krů pod očima stařeckých skvrn tě tvé dnešní mládí stálo. Kolik vlasů ti v panice zešedivělo a uteklo z lebky, než se z tebe stal 20letý junák. Přerostlé obočí si zastřihuj, nebo tě do ohavnost v očích hospodyně. Ty schromažďuješ, hospodyně vyhazuje. Věci, toť kámen úrazu, který ti laparoskopicky nevyoperují.